Jak se nenechat strhnout panikou na trzích? Pojďme se na to podívat. Současné události hýbou trhy a pohled do portfolia tak může být docela znepokojivý. Pocit nervozity je v takové chvíli naprosto pochopitelný. Je to přirozená reakce. No a takhle nějak vypadá typická reakce trhů. Ropa letí nahoru, akcie padají. Tomuhle se říká volatilita. Je to sice nepříjemné, ale je to normální součást investování. Znamená to ale, že jsou teď naše dlouhodobé investice v ohrožení? Vůbec ne. Právě naopak. Dobře postavené fondy jsou navržené tak, aby takové otřesy ustály. Riziko je v nich totiž chytře rozložené a některé sektory v krizi dokonce rostou. Klíčové je nesledovat denní zprávy, ale soustředit se na náš dlouhodobý investiční horizont. Tak si představme, že investujeme třeba jen malou částku, ale za to po dobu 20 let. Z takhle dlouhé perspektivy jsou dnešní propady vlastně jen malé vlnky na cestě. Přesně tak. Právě ten dlouhý časový horizont dokáže krátkodobou paniku úplně vyhladit. A tady se dostáváme k té největší chybě – podlehnout strachu a prodat se ztrátou. Co tedy dělat, když se zdá, že všechno kolem padá? Možná pravý opak toho, co nám říká instinkt. Zkusme se na to podívat jinak. Propady na trzích znamenají jediné – slevy. Každá pravidelná platba teď nakoupí víc podílů než třeba před měsícem. Takže jaký je ten plán? Jsou to 3 jednoduché kroky. Právě psychická odolnost a pravidelnost jsou naprosto klíčové. Ne snaha trefit dno. A historie nám ukazuje, že po každé krizi se trhy nakonec vždycky vrátily k růstu. Úspěch totiž není o časování trhu, je o čase stráveném na trhu a o pevné psychice.